Dobrý den, dneska budeme pokračovat v gravitačním poli, a to konkrétně kapitolou, která se bude věnovat pohybům v tíhovém poli Země. Tahle ta kapitola bude relativně obšírná, protože začneme nejjednodušším pohybem v tíhovém poli, který už znáte, a tím je volný pád. O volném pádu víte, že je to pohyb rovnoměrně zrychlený s nulovou počáteční rychlostí směrem svisle dolů. Charakterizovalo ho zvláštní zrychlení, a to bylo to tíhové zrychlení, které jsme značili malým g. Takže připomenem si vzoreček pro rychlost g krát t a pro dráhu 1/2 gt na druhou. Tyhle ty dva vztahy si tady uvádíme proto, že sice volný pád už znáte, ale další pohyby, které dneska budeme probírat, tak jsou pohyby složené. A to z pohybů, jehož jednou složkou je právě ten volný pád. Takže proto jsme zmínili ten volný pád znovu ještě jednou. Takže ještě jednou shrneme, volný pád je pohyb, který je jednoduchý, je rovnoměrně zrychlený s nulovou počáteční rychlostí směrem svisle dolů. Pro rychlost platí vzoreček g krát t, kde g je tíhové zrychlení, v našich podmínkách počítáme z 10, dráha zrychleného pohybu 0,5 gt na druhou, vzorečky jasné. Druhými pohyby budou vrhy. Když vidíte to množné číslo, tak je jasné, že těch pohybů bude víc. Obecně vždycky platí, že vrch je složený pohyb z rovnoměrného přímočarého pohybu tím, kterým směrem, a vždycky volného pádu. Takže začneme prvním vrhem, a to bude svislý vrch vzhůru. Takže když si to budeme aplikovat na tu definici vrhu, tak svislý vrch vzhůru je složený pohyb z rovnoměrného přímočarého pohybu směrem svisle vzhůru a volného pádu. Takže představte si těleso, kterému ve svislém směru dáte nějakou počáteční rychlost V0. Kdyby nebylo tíhového zrychlení, kdyby na to těleso nepůsobila tíhová síla, tak by se to těleso pohybovalo pořád stejně velkou rychlostí, rovnoměrným pohybem, tou počáteční rychlostí. Ale existuje tíhové zrychlení. My jsme u volného pádu říkali, že je to pohyb svisle dolů. A vy už dřívějška víte, že rychlost a zrychlení mají stejný směr. Takže pokud tíhové zrychlení míří svisle dolů, tak i rychlost volného pádu míří svisle dolů. Takže tady vlastně nahoru míří počáteční rychlost a směrem dolů, tedy opačným směrem, působí rychlost toho volného pádu. Takže postupně dochází jako celek k tomu, že jde o pohyb rovnoměrně zpomalený. Takže ještě jednou. Těleso dostane počáteční rychlost V0 směrem svisle vzhůru. Kdyby nebylo tíhové zrychlení, těleso by se touto rychlostí pohybovalo rovnoměrným pohybem. Ale tíhové zrychlení má opačný směr, proto tuto rychlost brzdí. A svislý vrch vzhůru jako celek je pohyb rovnoměrně zpomalený. Já tady bokem připomenu vzorečky pro zpomalený pohyb, které znáte. Víte, že pro rychlost
platil vzoreček V0 minus A krát T a pro dráhu platil vzoreček V0T minus 1 polovina AT na druhou. To jsou vztahy platné pro normální zpomalený pohyb. Ale tady tím zpomalovačem je volný pád. A vzorečky pro volný pád máme tady. Takže pro svislý vrch vzhůru budeme používat vztahy, které jenom upravíme pro ten volný pád. Takže pro rychlost to bude V0 minus nikoli A krát T, ale G krát T. A pro dráhu V0T minus 1 polovina GT na druhou. Takže tohle jsou vztahy pro výpočet okamžité rychlosti a okamžité polohy tělesa vrženého svisle vzhůru. Vrátím se tady k tomu obrázku. Představte si, že tělesu dáte počáteční rychlost třeba 30 metrů za sekundu. A těleso má 30 metrů, 20 metrů, 10 metrů a nulu. Takže po určité době těleso dosáhne maximální možné výšky, do které se může dostat díky té původní rychlosti. Tuhle tu výšku označujeme jako výšku vrhu a značíme ji H s indexem max, tedy maximální výška. Takže ještě jednou. Maximální výška je výška, ve které se těleso vržené svisle vzhůru zastaví. To znamená, jeho okamžitá rychlost je rovna nule. V tento okamžik končí ten vlastní svislý vrch vzhůru. Těleso tam ale nezůstane a padá volným pádem dolů. Ale to už není součást vrhu. K tomu se dostaneme za chviličku. Takže jdeme na tu výšku vrhu. Takže výška vrhu ještě jednou je to ta maximální možná výška, do které se to těleso může dostat. A řekli jsme, že ta okamžitá rychlost je rovna nule, že se to těleso v té maximální výšce na chviličku zastaví. Takže dosazujeme sem. 0 se rovná V0 minus G krát T. A z téhleté rovnosti nebo z tohletoho vztahu jsme schopni vyjádřit čas, za který to těleso té maximální výšky dosáhne, tedy takzvanou dobu vrhu. Takže doba vrhu je doba, za kterou dosáhne těleso vržené svisle vzhůru maximální výšky. Jinými slovy, doba, za kterou končí svislý vrch vzhůru. No a chceme-li výšku vrhu, tak vlastně počítáme nebo vyjadřujeme okamžitou polohu právě v tomhletom čase. Takže my do vztahu pro dráhu okamžitou polohu za čas dosadíme dobu vrhu. A už to bude ta maximální výška. Takže H s indexem maximální se rovná V0 krát doba vrhu minus 1 polovina GT vrhu na druhou. Dosazujeme.
V0 krát V0 lomeno G minus 1 polovina G krát V0 lomeno G. A teď by tady mělo být to celé na druhou, ale vy víte, že když umocňujete podíl, tak umocňujete jak čitatele, tak jmenovatele. Takže já to urychlím a umocním jednotlivé členy. No a další úprava. V0 krát V0 vynásobíme a dostaneme V0 na druhou. Lomeno G minus 1 polovina. G proti G na druhou se nám pokrátí. A dostáváme V0 na druhou lomeno G minus 1 polovina V0 na druhou lomeno G. Když to odečteme, tak nám zůstane 1 polovina V0 na druhou lomeno G. A to je výška vrhu. Když se na ten vztah podíváte a budeme se bavit o tom, čím jsme schopni ovlivnit výšku vrhu, protože proč vrháme těleso? Abychom dosáhli té maximální výšky. Takže jediný parametr, který nám tu výšku vrhu ovlivňuje, je právě ta počáteční rychlost. A to dokonce V0 na druhou, takže druhá mocnina té rychlosti. Takže čím větší rychlost tomu tělesu dáme, tím výš to těleso dospěje, nebo větší výšky dosáhne. Takže máme výšku vrhu. Vrátím se k tomu obrázku. Říkala jsem, že tady v ten okamžik těleso končí vrch, ale ze zřejmých důvodů tam nezůstane, ale padá dolů volným pádem. Znova opakuju, ten volný pád už není součást vrhu. Vrch skončil v tenhle okamžik. Ale platí, že ten pohyb dolů trvá stejně jako pohyb nahoru. Jinými slovy, doba vrhu je stejná jako doba pádu. Doba vrhu stejná jako doba pádu. A tím pádem to těleso dopadne stejnou rychlostí, jako jsme ho vrhli. Takže dopadová rychlost je stejná jako počáteční rychlost toho vrhu. Takže máme tady zpracovaný první vrch, ten svislý vrch vzhůru, a půjdeme na příklady. Takže spočítáme první příklad. Těleso vržené svisle vzhůru se vrátilo na zem za 4 sekundy od počátku vrhu. Určete, jakou rychlostí bylo vrženo a jaké výšky dosáhlo. Takže ty 4 sekundy v sobě zahrnují pohyb jak nahoru, tak pohyb dolů. Tedy, abychom získali dobu vrhu, kterou jsme značili ten s indexem V, tak tento celkový čas musíme vydělit dvěma. Takže doba vrhu budou 2 sekundy. A jakmile si tohle to uvědomíme, tak už není problém počítat dál, protože dobu vrhu jsme počítali nebo vyjádřili jako V0 lomeno G. Tím pádem jsme schopni vyjádřit počáteční rychlost G krát doba vrhu. Takže pokud svislý vrch vzhůru trvá 2 sekundy,
tak jsme těleso vrhli rychlostí 20 metrů za sekundu. No a máme-li počáteční rychlost, tak už velmi snadno spočítáme výšku vrhu. Takže jedna polovina V0 na druhou lomeno G. Takže dosadit a vydělit a dopočítáte výšku vrhu v metrech. Takže to je první příklad, velmi jednoduchý, pokud si uvědomíte tenhle ten údaj. Jdeme na druhý. V tomhle příkladu si ukážem vlastně všechny věci, které u toho svislého vrhu můžeme počítat. Takže těleso o hmotnosti 1 kg bylo vrženo svisle vzhůru počáteční rychlostí 30 metrů za sekundu. Určete dobu vrhu, výšku vrhu, za druhé nebo za B. Okamžitou rychlost a okamžitou polohu v čase 2 sekundy. A za C kinetickou a potenciální energii v čase 1 sekunda. Takže máme zadání a můžeme počítat. Doba vrhu je pouhé dosazení do vzorečku, to znamená V0 lomeno G. Takže po dosazení a vydělení vám doba vrhu vyjde 3 sekundy. Ještě ve variantě A počítáme výšku vrhu. Takže zase pouhé dosazení do vzorečku, není žádná komplikace. Takže rychlost byla 30 na druhou lomeno 20. A zase dopočítáte výšku vrhu. Takže tahle ta první část je za námi. V druhé části počítáme rychlost a polohu v čase 2 sekundy. Takže víme, že svislý vrh vzhůru je jako celek zpomalený pohyb, složený z rovnoměrného přímočarého pohybu směrem svisle vzhůru a volného pádu. Takže když dosadíme, tak vám okamžitá rychlost vyjde 10 metrů za sekundu. A výška nebo poloha V0t minus 1 polovina gt na druhou. Zase dosadíme. A dopočítáte polohu. A poslední, ta třetí část, je v čase 1 sekunda výpočet kinetické a potenciální energie. Jak počítáme kinetickou energii, byste si měli vzpomenout, stejně tak, jak počítáme potenciální energii. Takže já vám tady připomenu, kinetická energie, energie pohybová, tedy půl mv na druhou. A tady ta rychlost bude okamžitá rychlost tělesa v čase 1 sekunda.
tím pádem vlastně velmi podobným způsobem spočítáte, tady jste počítali v čase 2 sekundy, tady si spočítáte okamžitou rychlost v čase 1 sekunda. A poté, co ji dosadíte, budete mít kinetickou energii. Pro potenciální, tedy polohovou energii MGH, kde to H zase bude okamžitá poloha tělesa vrženého svisle vzhůru v čase 1 sekunda. Takže tady úplně stejným způsobem, akorát místo toho času 2 sekundy dosadíte čas 1 sekunda a dopočtete. Takže to bude váš další úkol, dopočítat kinetickou a potenciální energii v čase 1 sekunda. A třetí příklad. Těleso padá z výšky 45 metrů volným pádem. Po dopadu se odrazí poloviční rychlostí vzhledem k rychlosti dopadu. Do jaké výšky po odrazu vystoupí? Takže kdybych velmi zkráceně zapsala to zadání, tak volným pádem padá to těleso z výšky 45 metrů a odrazí se poloviční rychlostí vzhledem k rychlosti dopadu. Ta odrazová rychlost je vlastně z hlediska svislého vrhu vzhůru ta počáteční rychlost. A nás zajímá ta výška vrhu. Takže nejprve počítáme volný pád, s ním si umíte poradit, protože to už je látka někdy ze září. A jakmile spočítáme rychlost, kterou to těleso z 45 metrů dopadne, tak rychlost vydělíme dvěma a máme počáteční rychlost a jsme schopni spočítat výšku vrhu. Takže pro volný pád půl GT na druhou. Takže my jsme schopni spočítat, za jakou dobu volným pádem těleso dopadne ze 45 metrů. Takže doba bude 2s/g pod odmocninou. Takže 2x 45 je 90, děleno 10 je 9 a odmocněna z 9 jsou 3 sekundy. A rychlost volného pádu je g krát t. Takže víme, že z 45 metrů volným pádem těleso dopadne rychlostí 30 metrů za sekundu. Jdeme na svislý vrch, odrazí se poloviční rychlostí, to znamená rychlostí 15 metrů za sekundu. No a s touto rychlostí budeme pracovat dál pro výpočet výšky vrhu. Takže zase dosadíte a dopočítáte. Takže tímhletím jsme si ukázali vlastně 3 typy příkladů pro svislý vrch vzhůru.
Kdyby čistě teoreticky ten svislý vrch vzhůru nebyl vzhůru, ale byl svislý vrch dolů, tak tam by vlastně se ze zpomaleného pohybu stal pohyb rovnoměrně zrychlený. Protože ta počáteční rychlost by byla urychlována, zvyšovala by se tou rychlostí volného pádu, tedy tou druhou složkou toho svislého vrhu dolů. Takže za chviličku budeme pokračovat dalším vrhem.